Jedem. Dobře, jedem. On s tím dojede, to je pohoda. No my máme problém, Pablo. Kurva do prdele! Kurva! Ty kreténe, do píči, vole! To vůbec nereaguje, to má neresponsivní řízení. Stát se, zapomenem na to. Do prdele, pozor! Kurva, vole! Zakare, mluv na mě! Pablo, zdy ani zůz to udělej. Já jsem to kurva, přijezte, Cherenko! Našel na otěhu to.